Dámy a pánové, právě začíná druhý ročník Tour de Žídelná. Je to rádoby cyklozávody, jde se přes 9 dědin. Letos se končí na Rackové. Počítá se až o 3x víc účastníků, jak minulý rok. Ceny jsou tam strašně hezké. Z první 3 ceny jsou kola a vlastně bude se losovat tombola. Bude se to losovat, vlastně dostaneš kartičku, jedeš přes 9 checkpointů. Každý je tady v jedné z té dědin a pak se můžeš zařadit do slosování. Tak se mnou pojďte podívat na tento cyklozávod neboli Tour de Žídelná. Na Rackové už se topí udírně, všechno je nachystané, tak to vypadá checkpoint. Vypíšeš si svoje jméno a dostaneš razítko. Občerstvení nachystáno. A kdo jedete, tak takový vás čeká cíl na Rackové. Brána Franz Josef. A tady závodnice Věrka. Kolik mi je? Cesta k druhému checkpointu na naší trase vede kolem Lechockého poldru Labutě. Krásné výhledy. To je ta naše Žídelná. A tady druhý checkpoint naší zastávky. Tady si vemte koláček na zajímavé. Na štrasu. A dostaneme razítko. Děkuji. A v Lechoticích. Starostová sekretářka. Počkejte, já se podívám, jestli... Starostová sekretářka. Tady máte toho, to je Vinál. Však je, hubu tam točit nebudu. Ještě záda, ještě záda tě nahlá. No tak rychle. Takže jedna pojďte ze zadu a já půjdu ze středu s těma většíma kozama. Ne, dobrý to máš, už to mám, už to mám. Chtěla bys nám něco říct k tomuto tripu? Počkej, mě ne, já se musím rozmyslet, když už. Řekni, Marťa něco. No tak musíš trénovat. Přijď něco do blogu. Ne, tuž mě teď. Chceš vyhrát první místo? Všichni chceme odjet na elektrokole. Já taky. A ještě to malinko třeba ponížím aspoň na normální kole. Ale já si jedu určitě pro to elektrokole, já nevím. Výborně, to je správná motivace. Jako, já nevím, ostatní říkají, že oni, ale to není pravda. Je to tak. Já, jenom já. Marti, já mám 25 let. Uvidíme, jak se to bude rozdávat. Dostaneme nějaký pitlíček k Dagmaře. Právě žádný ležení u bazén. Ahojte. Čau. Wow. Už je to rasa. Už to je pohoštěníčko. Zatím číslo 1. Tady už tematická hudba. All I Want for Christmas. It's you. Judo, chtěl bys nám něco říct? Do vlogisku, k této organizaci? No, že prostě, jako je to dobře zorganizovaný, ale pořád jsem se trápil, ale od té doby jsem přijel sem a potkal jsem tebe, tak najednou prostě se do mě zase vlila ta životní síla. A nebo jak jsi zdal to pivo, že? To ještě nevíš. Zastávka v Tečovicích. I s kulturní vložkou. Zastávka na Machové. Potkali jsme Tominka se Šárinkou. Podívám se, co mají za občerstvení. Co pro vás? Razítko. Razítko a napití? Napití. V Miškovicích pod Lipama zatím nejlepší dýchatelné prostředí. Větříček. Tady děvčata mají občerstvení, pivo se točí do skla, za to dáváme plusové body. Velmi káva. Sympatická obsluha. Sympatická, vynikající obsluha, takovou jsme ještě neměli. Pravda.
kafíčko, párek v rohlíku. Velmi kladné hodnocení. Pro nás poslední zastávka v Žeranovicích. Podívejte se na to občerstvení. Palačinky. Tak to ještě nikde nebylo. A přijedete pozdě, protože byli Mars marmeládo, kterou dělal včera večer starosta. Dobrý den. VIP. Dobrý den. Poslední. Poslední. Vodu máme. Tak Tour de Žídelná už je u konce. Mně se letos podařilo dojet i bez defektu. Za 15 minut je vyhlášení tomboly a už tady čeká asi 1000 lidí. Takže mazec. Myslím si, že to bylo úspěšné. Tady vidíte jenom kolik kol, takže extrémně moc cyklistů. Ještě mám palce při tombole. Jako ukončená? Ano. Děkujeme, že jste sledovali tento vlogísek. A v tom bole jsme vyhráli hovno, Ondra vyhrál olivy a Dan vyhrál poukaz do Decathlonu, ale nakoupí za to vybavení pro té Sokol Jackova na trénink. Takže papa a při dalším vlogísku. Zamávejte! Já jsem taky jela.